Teď tu mám super tip pro všechny gurmány na 2 dny gastronomických zážitků, cooking stage, vybrané restaurace nebo extrémní catering či delikatesy oceněné gastronomickým Oscarem. To je Prima Fresh Festival a ten se blíží. Prima Fresh Festival bude opět plný nejlepších kuchařů, špičkových menu, výběrových vín, světově oceněných pochutin, zkrátka všeho, co máte rádi. Hlavní tváří je už po 11. Zdeněk Polorajch. Byli jsme u toho, když populární šéfkuchař fotil festivalové plakáty. Vy jste mi jednou prozradil, že se nerad fotíte. Je to ještě pořád pravda? Já to nenávidím jako úplně, ale tak samozřejmě, co bychom neudali za peníze. Jak moc si ceníte toho, že tváří festivalu je opět Zdeněk Polorajch? Já si to popravdě bez Zdeňka neumím představit. On je vlastně tváří celých 11 let a já vlastně vůbec nevím, co přijde, až Zdeněk jednou nebude chtít přijet. Ono to zdánlivě bývá každý rok to stejné, ale ono to tak asi není, že ne? A ono je to každý rok trošku jiný, že jo? A tak hlavně já jsem rád, že to vůbec proběhne. Dobrýho jídla, dobrýho pití a dobrý společnosti není nikdy dost. A kde se letos s tím nejlepším z české a světové gastronomie uvidíte? Už tradičně v Plzni, v Liberci a v Pardubicích. A z čeho já mám největší radost, tak to se sice netýká úplně gastronomie, ale to je posunutí nějakého hudebního programu, kde vlastně v Plzni a v Liberci budeme mít kapelu Děda Mládek Illegal Band, takže vlastně v sobotu podvečer nám udělají trošku mejdan, což byl vždycky můj sen. A potom v Pardubicích vystoupí kapela Lake Malawi.